Takže lidi, teďka jsem utekl, pičo, někam utek. Jdeme. Lidi, on tady co dělá v tričkem. On tady zase pořezal. Ty sklo. Necháme to tady, nešej na to radši. Nešej na to. Ty pičo, lidi, takže tak crazy, man. Ty vrány. Ty pičo. Co to má být? Tam radši necháme, to Mickey, na to nebudeš šát, co může mít v krvi, nebo tam, víš co. Jo, asi může být něco. Ani nevím, jestli jaký feťák nebo jaký gangster, já nevím, pičo, ale to divný. Víte, co jsem nikdy nezažil, víš co, v Česku tam máš jenom, v Česku tam máš jenom chuligány, víš co, malý, víš, Trumpa, tady tuž Anglie, tady tam zbraň mačetu, moje. Ty pičo, co tam dělá, moje? S klackem. Si hraje s klackem, a ty co může, moje, psychopat, nebo šašek, nebo blbec. Psychopat. No, nás zabít, jasný. Ty pičo, co tam jako umlátil, more. On tam umlátil, more, žábu. On má agresi. Ty pičo. To znělo crazy. Jak se bojí prostě, jak se drží. Ty pičo, tak to je. Co to říct, to je jaký kopyto. Dej. Lidi, až budeme u něj blíž, tak se nám ozveme. Ale takže lidi, on asi utekl tam někam do zádu, víš co, tam jsou nějaký schody, takže my jdeme za ním a když budeme prostě blíž, tak se nám ozveme.